8 a vítám vás u dalšího videa. Dneska si budeme dělat volský voka a k tomu si dáme tady tu slaninu. Jako první si tady rozpálíme naši troubu, která je náš vařič, který už máme. Dáme si na to slaninu. Dáme ještě trošku opeče a pak už to osm dáme. Takže další ne. To bylo všechno z tohohle krátkého videa a budu se těšit na další. Čau.